Stej, kdy bude další video? Právě teď. Ale kopa, to tu máme, zdá se, že si ještě nedal odběr, kámo. Hrůza děs. Musíš to napravit. Fakt, věř mi. Musíš dát odběr, protože za speciální, kámo, tvorbu se musí platit přece. Dej odběr, kámo. Máš čas, nespěchám na tebe, pohodě. Máme. Další odběr? Výborně, tak jo, tak si užij video, brácho. Dokázal jsem to, kámo. Teďka asi ta nejdůležitější otázka. Na tuhle tu otázku jste se mě ptali furt, já vám to teď vysvětlím teda. Kdy natočíš video na Likehouse? Nikdy. V tom je ten vtip. Prasátko, který někdo porazil. Kolik je? Možná je to neuvěřitelný, ale je mi 19. A Matemovi je 20. Lol. Jak je starý. Jak často se myješ? Možná to taky bude neuvěřitelný, ale každý den. Vždycky, když ráno vstanu, tak jdu do sprchy. Nevím, proč jsem tohle to musel jako zmiňovat, ale ptal ses. Máš nebo chceš nějakého domácího mazlíčka? Koťátko! Já chci kočku! Chtěl bys si chodit s Kerim? Kdo říká, že s ním nechodím? Jako oblíbený film. Návrat do budoucnosti, brácho! Musím vám ukázat, co jsem si koupil. Dámy a pánové, víte, jak jsem říkal, že mám rád Lego? Proč nejsou kobly hranatý? Co to kur... Jak dlouho jste spolu s Lucinkou? Jo, nějak tak? Asi jo. Já umřu. Já nevím, já mám děravou hlavu, jo? Nechte mě bejt. Pamatuju si... Nic si nepamatuju, nechte mě. Co mám urobiť, keď sa chcem za... Nedělej to. Jaké je tvoje číslo kreditky? Nevím, protože to se správně neříká. To se neříká. To je jasný poděl. Počkej, mám vedle květy nuggetky, já se ještě preskočím, vydrž. Dělá si prd. To řekl vůbec. Že si jde pro nuggetky. To je dě... To jsem neviděl. Pravda, to je pravda. Neměl nějakou hru a kliknem všechny osy. Jo. A teď jsme tady spolu, ne, WTF? A teď já jsem tady s tím, s Matemem. Ale já tam nejsem, já už koukám po osmi na tu reklamu. Tak se připojí, jsou tady asi, vole, 6 míst prázdnej. Ale já se snažím, jenže já na to kliknu, připojuju se, pak mi to hodí reklamu. No, výborně, Kerry je tady. To je tu někde ještě Ju? No, jako byl by, ale jmenuje se user 9190. Kam, hej, User to nahlásil, tak teďka nahlásíme mi jeho. Ne, User je z našeho toho, vole, z našeho gengu. Terej, tady nejsem já, počkej. Počkat, já jsem zmatený. Já jsem hrozně okay. Zmatený, já vůbec nevím, co se tohle video děje. Počkej, jo, chtěj mi hodit holku. Jo, nevyhodit holku. Patří do kuchyně a ne na garty. Kdo tohle kreslí, Josiba? Kamu to vypadá jak Ferda? To je jak moje želva, ty vole. WTF? On tě zrušili. Tak a dost, teď zruším já jeho. A já bych tiknul toho posledního. Já taky. Jo, jdeme na to. Jdeme na to, zůstaneme tady sami prostě. Jo, mimochodem je to... Vyhráli jsme! Kdo to je? Je to Stay. Prostě Epic Victory Royale, kámo. Chápe, že my jsme normálně zahráli Among Us v Garty, jo, kámo. Myslíš si, že se tam někdo připojí? No, my se tam připojíme. No, tak jasně, kámo. Máte žádný youtubery, nemáme to jenom zvířata. Jako ono to vyjde na stejno, ale jakože chápeš. Ty napsal, já jsem ty. Já myslím, že vůbec nevím, co se tady teď dělo, jakoby. Taky vůbec nechápu, ale improvizace je dobrá. Uváděl jsi to vůbec, nebo ne? Ne. No dobrý, hele, já to ukončím, jo? Nejsi Ježíš. Já to ukončím, jo? Jo, jako takhle. Mě to nedošlo, Ježíš. To oni mě neslyšejí, ti debilové. More! Celý den u počítače a nemáš co hrát? Nebo si chceš něco zahrát s kámošema, ale nevíš co? Řeknu ti jen jedno. World of Tanks! Našel jsem si tam spoustu kamarádů a ty tanky, pánové, je to fakt super. Všechny mapy tam vypadají úžasně. Dokonce je tam mapa Plzně. Není to super! Jestli jsem v tom dobrý, já si myslím, že ten nejlepší. Chci si užívat, jsem mladej. Jdeme. Jedeme, už jsem objednal letadlo. Jdeme. Check-in. Jo. Tak. A teď můžeme letět. Jsme na místě, přistáli jsme, jdeme k moři a všude jinde. Od toho je život. Big brain, got him. Holy shit! Oh, ok. A to je mé letadlo, kterým jsem teď vítal. Dobrý den. Počkej, já teď budu jak bodat. Ale fajný pokoj. Oh, let's go. Dlouho jsem se neholil. Vyčistím si zuby. Protože to jsem dneska neudělal. Ticho! Já chci jít dál. Jej! Můžu se vyfotit. To je super! Hell yeah! Kdo si kdy ve VR-ku vyfotil svůj prdel? Nikdo. Krabí! Já dám. Backpack. Brzo budu pryč. Jako mank. Tak. Kurva! Ja! No, okej. Okay. Raz!
No prdele, ne! Měl jsem 4 a best bylo 5. Sakra! Hell yeah! Sakra, to je dobrý. Škoda, že je to o Fortniteu, no, jenom jako. Teď mi došlo, že to jsou Enjoy the Movement tepláky. O můj bože, Míša podporuje Taryho! Míša podporuje Taryho, který svý dceři dovoluje házet s králíkem vozem! O můj bože, cancel, cancel Míša! Finally. Megachat. Kde jsem to asi viděl? Kde jsem asi takovýhle videa viděl? Nejsem si jist. Vážně si nevzpomínám, kdy jsem na takový videa reagoval. Nevím, nemohu si vzpomenout. No. Pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně pište dolů pořádně. Uhoďte do tlačítka odběru. Slyšeli jste Fizzyho? Pražte ten odběr. Takhle. Dejte mu ránu. Moje tlačítko odběru si zaslouží zbít. Dělejte, zbijte ho. Všichni, co jste tady noví, dejte mu takhle pěstí, že potom budete mít kávu zdarma. Dej si. Naučit podniku, kam. Musíš dát odběr? Musíš dát odběr, jinak nebude nic. Honem? Na. Dobrou chuť přeji. Normálně cítím tu kyselost v puse. Co jsi to vymyslel? Neříkej mi, že to je pomláska. Neříkej mi, že jsi udělal pomlásku. Víte, vyrobil jsem si takovýhle koště z pendreku. Koště. Ty koště! Oh, bože. No tak, chci si zahrát. Jste pane, ale dělej! Let's go, let's go. Adam, kill me! Takže tady je můj výtah. Ano, ano. Tady, proč si roztřískatel? Proč to roztřískal? Ne! Jo, figu! Pane bože, malá A hodila o zem tak silně, že ho roztřískala. Pane bože, proč máš tak drahý oblečení? Já nemám drahý oblečení jen. Máš málo peněz. Wow. A, do prdele, proč jsem se toho léko pravdu? Jo, to velmi sedí. Klikni na zelené tlačítko. Prosím, Vendaro, přidej tam tu moji verzi. Budget limited. Wow! Oh! Hej, musíme to udělat. Dáme story. Hej, Ray, můžeš mi pomoct dostat se k vodě? Ta hudba! O můj bože, ano. Asi bych mohl dostat se k vodě. O můj bože, ten starý pokoj. Parkour! Parkour! Jako za starých dobrých časů, kdy jsem ještě skákal parkour. Good. Ne, tady je Taras! Rychle pryč! Rychle, rychle, rychle! V hlavě myšklí mám, kedy skončí se ten stan, kdy už neberem sam. Bo vědě běli ve, tylko jedno v hlavě mám. Odleže sam, v kraji nezapomněja. Nice! Mám vodu! Jo, můžu mít konečně video 10-minutový. O můj bože, dlouho jsem nedělal drinking time. Wow! Pane bože, co dělá můj panelák uprostřed lesa, sakra. Tak jo, jdeme do lesa. To je ale krásný prales. Cože? Oh shit! Rady, uklidni se! To si neměl dělat, kamaráde. Ne! Ale on je úplně naspeedovaný! Roll the weed! Ne, tak to nejdi. Joe! O ne, kam šel Rady? Já jsem utek. Ty, já jsem se... Je to snad tím, že mám větší views jak on? I když natočím tu samou věc? Co Rady, je to tak? Guys, Lados! By the way, jak když... Mně fakt stačí málo to, aby se, jako k tomu, aby jsem se naštval. Tam byla díra, já si ji nevšim a naštěstí jsem to přešel, kam. Ne, já se zrovna drbal! Ty vole! Rady? To jsi myslel, že mi utečeš tak snadno? Popravdě jo! Ne! Ne! Lidi, tak jsme zpátky, dámy a pánové, sírový hadi se vrátili, jsou zpět, kámo, a teď nevíme, musíme se jí nějak zbavit. Jeden poslední sírový had je na světě a já nevím, kde je, musím ho najít, musíme si dávat bacha. Že co když může být tady za těhle s těma dveřma, až se otevřou, může být všude, kámo, může být všude, prostě, dávejte bacha, lidi. No? Dobrý.
OK, tak vypadá to, že to máme. Nebylo tak těžký, co si moc ty hady. A ani handy se sem nepotřeboval. Ra. Co se to děje s mým pokojem? Proč? Co se to děje? Počkej, to je nějaký... To mi nějak nesedí tohleto, to je nějaký divný. Co se to děje, sakra? O můj bože, zachytil jsem nějaký signály z jiný dimenze, z jiného vesmíru. Moment, já to jenom, teď toč to dál, já to jenom přetočím, kde. Kde je ten SCP steak 12 tus? Já to asi nechápu, já to reálně nechápu. Co se to děje, on... Co se to se mnou stalo, já? Co se to? Ne! Já jsem drip 12! Ne! Romín mě proklel, já jsem teď... Styl! Já mám styl! Já jsem to SCP. Celou dobu jsem to já! Celou tu dobu jsem to SCP, já! OK. Zalídli jsme Romína. Romín je právě na cestě sem a snaží se nás sejmout. Ale on neví, že já tady mám nerv, brácho! Toto video neobsahuje žádnou placenou provokaci. OK, jste ready? Jdem na ně. Zůstaňte v úkrytu, zůstaňte se mnou, nebojte se. Já vás ochráním, žádný problém. Romín neumí otvírat dveře. Pojďme doma k diamanty a hlavně, dámy a pánové, já jsem našel hlavní důvod pomyšlená vlastně o těch diamantů má. Můžete si podívat, že tady jsou diamanty. To nezabírá to. Romín ze sebe, ze mě, vysává veškerou sílu. Jediný, co mi může pomoct je... Nerv ultra brach. Ne. Tyhle náboje tam nesedějí. Jeden jediný náboj. Zbývá jenom jeden náboj. Romíne, jdi tam, odkud jsi přišel. Táhni do prdele.